Dnes chci, abyste slyšeli pravdu, kterou vám roky tajili. Jsem Andrej Babiš, lídr hnutí ANO. Lidé nám dali šanci, protože už mají dost slibů, chtějí vidět činy a já jsem připraven jednat. Po volbách jsme objevili něco, co se před občany dlouho skrývalo. Technologii, která může skutečně změnit život každého z vás. Jmenuje se Prime Aurora Fin. Není to státní program, žádná dotace ani charita. Je to moderní finanční platforma založená na umělé inteligenci. Byla vytvořena proto, aby každý mohl mít stabilní příjem, bez ohledu na politickou situaci nebo stav ekonomiky. Dříve tento systém fungoval jen pro vyvolené, bankéře, velké investory, lidi napojené na moc. Dnes je dostupný pro každého občana naší země. Prime Aurora Fin je nástroj, který umožňuje umělé inteligenci pracovat za vás. Algoritmus sám analyzuje finanční trhy, otevírá a uzavírá obchody s maximální přesností a zisk připisuje přímo na váš účet. Nic neriskujete, všechno je plně automatizované. Stačí si vytvořit účet, aktivovat ho vkladem od 6 000 korun a systém začne pracovat. Už během několika dnů uvidíte první výsledky. Zisk začíná od 400 000 korun měsíčně. Jak Prime Aurora Fin funguje? Systém je postaven na algoritmech nové generace umělé inteligence. Zpracovává tisíce finančních signálů každou sekundu. Rychleji, než to dokáže jakýkoliv analytik. AI sleduje trendy, reaguje na zprávy, porovnává pohyby trhů a okamžitě přijímá rozhodnutí, která přinášejí zisk. Člověk se může unavit, váhat nebo udělat chybu. Algoritmus nikdy. Když ostatní teprve přemýšlejí, Prime Aurora Fin už jedná. Proto zůstává stabilní bez ohledu na to, co se děje ve světě. Růst cen, politické změny nebo kurzové výkyvy. Algoritmus pracuje nepřetržitě, 24 hodin denně, 7 dní v týdnu. Ve svém osobním panelu vidíte vše. Zůstatek, historii operací i přehled výnosů. Žádní prostředníci, žádné bankovní poplatky, jen vy a technologie, která pracuje pro vás. Nechci opakovat chyby svých předchůdců. Oni mluvili, já konám. Oni slibovali, já otevírám skutečné příležitosti. Vždyť jsem říkal, že politika má sloužit lidem. A právě proto podporuji projekt, který pomáhá ne vládě, ale každému občanovi. Žijeme v době, kdy už nezáleží na slovech, ale na činech. Prime Aurora Fin je symbolem nové politiky. Politiky, ve které už nemusíte čekat, až se něco změní. Změnu můžete začít vy sami, právě teď. Dnes může každý Čech rozhodnout o svém osudu. Nemusíme záviset na tom, co řekne další úředník nebo banka. Každý z nás má teď nástroj, díky kterému může budovat vlastní stabilitu. Ne někdo za vás, vy sami. Síla Prime Aurora Fin spočívá v tom, že lidem vrací to nejcennější, kontrolu nad jejich budoucností. Je to první krok k nové ekonomické svobodě. Je to jednoduché, zaregistrujte se v systému, aktivujte účet vkladem od 6 000 korun, počkejte na první výsledky. Prime Aurora Fin pracuje nepřetržitě, bez víkendů a bez lidských chyb. Nezávisí na bankách ani na burzovních makléřích. Byl vytvořen proto, aby vaše peníze pracovaly pro vás. Moje mise je jasná, dát lidem možnost jednat samostatně. Nežádat o pomoc, ale vydělávat. Nečekat, až někdo vyřeší vaše problémy, ale převzít kontrolu nad vlastním životem. Proto vás vyzývám, nenechte si ujít svou šanci. Počet účastníků jsme omezili, aby systém zůstal stabilní. Připojit se mohou jen ti, kteří to stihnou právě teď. Dnes má každý možnost volby. Mezi starými sliby a novými příležitostmi. Mezi čekáním a jednáním. Já už jsem svou volbu udělal. Teď je řada na vás. Prime Aurora Fin. Technologie, která vrací lidem kontrolu nad jejich budoucností. Zaregistrujte se ještě dnes a přesvědčte se sami. Váš nejlepší den začíná právě teď.